Ahoj, já jsem Katka z knižního blogu Moje počtěníčko a vítám vás u svého nového videa, ve kterém bych vám ráda představila horkou novinku nakladatelství Joly, o který jsem se včera na Facebooku shodou okolností dozvěděla, že už je dotiskovaná, protože doslova mizí z pultů. Já jsem za to jedně ráda a myslím si, že plným právem. Není to nic jiného než Muffin a čaj spisovatele Teo Adaira. Je to příběh s LGBT tematikou, vypráví o dvou klucích, Kitovi a Danielovi, který navštěvují stejnou střední školu, s tím, že Daniel je takovej uzavřený, nedává navenek najevo svoje emoce a je také vyčleněný na okraje kolektivu pro svůj odlišnost. A když si to vezmeme v dnešní společnosti, byť už to není tak vyhrocený, tak přece jenom určitá lidská odlišnost pořád ještě někde vadí. Kit je jeho protiklad, i když má spoustu svých starostí a problémů, tak je hodně živej, hodně impulzivní, hodně veselý a jen tak něco nevzdá. Tyhle ty kluci o sobě v počátcích příběhu nic moc nevědí, i když teda Daniel má o Kitovi větší povědomí než Kit o Danielovi. Přijde počáteční impuls, který tyhle dva kluky dá dohromady a vznikne mezi nimi přátelství a nějaký vztah. Tohleto přátelství si prochází nejen různýma změnama, ale taky různýma úskalýma během situací, do kterých se ty dva kluce spolu dostanou. Já se musím přiznat k jedné věci, než tu knížku začnu hodnotit jako takovou. Když jsem ji viděla, že vychází, viděla jsem takový ten počáteční humbuk trošku kolem ní, tak jsem si říkala, ty vago, to ne, tohle já teda prostě si číst nebudu. A zas další taková, která bude prostě všude. A to mě paradoxně od pořízení a od čtení odrazuje. Taky nemám moc v lásce LGBT tématiku. Není to proto, že by mi vadily jiné podoby lásky, v knihách to vůbec ne, ale je to proto, že jedno takové setkání knižní už proběhlo a nebylo úplně šťastný. Prostě ta knižka se mi nelíbila asi ani stylem psaní, stylem zpracování a prostě mě to neoslovilo. Nicméně potom jsem se na YouTube podívala na video knižního klubu, kde je rozhovor s tímhle spisovatelem a on o té své práci a o té své knižce mluvil s neuvěřitelnou takovou jako pokorou a nebyl nějak, jako nepůsobil na mě vůbec nějak jako nafoukaně, spíš tam bylo taková veliká dávka, byla veliká dávka jako skromnosti a já jsem si řekla, a jo, a já si to přečtu. A nelituju toho vůbec, protože na debit je to podle mýho skvělá knížka, velice pěkně napsaná, ten příběh se přirozeně vyvíjí, vy s těma hlavníma postavama procházíte jednotlivýma situacema a zjistíte, že tam je hrozně moc jako přirozenosti a co teda její musím přiznat jako velký plus, i když to bude znít asi trošku jako kliše, tak já jsem takovej, nebo taková poměrně dostkovaná neplačka. Já nebrečím u filmů ani u knížek. U filmů, teda kdybych se dívala nějakou tématiku se zvířatama, tak mě to položí, protože na to radši nekoukám. Protože bych to pak musela přiznat, že jo, že se mi něco takového děje a to mě se nechce. Nicméně tady tuším poslední dvě, tři kapitoly. Tam se mezi těma klukama staly situace, kdy se mi vybavilo něco jako zpětně a vy, když se do toho vžijete, do jedné z těch postav, tak najednou vás to úplně sevře a mě to až vehnalo slzy do očí. Takže i to pro mě dává té knížce ohromný plus a musím říct, že se mi hrozně, ale hrozně moc líbila a určitě se budu těšit na další knížky, který tenhle autor napíše. Takže tolik asi ke knížce Muffin a čaj. Pokud ji někdo z vás četl a já věřím, že vás není ani nebude málo, tak budu určitě ráda, když mi do komentářů dáte vidět, jak se vám líbila nebo třeba naopak nelíbila, kdo ví. Tak jo, mějte se moc hezky a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Ahoj!